Martine, vítězství 3-0 doma nad Duklou, hodně se k tomu přičinil, protože si chytil penaltu, měl si tam další skvělé zákroky, vlastně po druhé letos v lize, po druhé vítězně. Je tam štěstí hodně, no, v tom, že chycená penalta, jak říkáte, pár zákroků. A já se dívám hlavně teď asi dopředu, chci to zachránit a jestli z pozice dvojky nebo z jedničky, to už nevím, ale chci se vyhnout prostě tomu sestupu. No. Viděl jsi, kam půjdeš na tu penaltu, anebo se stačilo ještě podívat, nebo to byla náhoda? Prostě náhoda. Typ prostě viděl jsem, jak se rozbíhá, tak jsem si myslel, že to tam kopne, protože já nevím, prostě někdo mi pomáhal, nevím kdo. Pojďme k tomu samotnému utkání. Možná i to, že si tu penaltu chytnul, tak si nakopl spoluhráče, protože do té doby, řekněme si, Dukla na tom byla lépe. No, já si myslím, že to nakoplo i mě, takže to možná nás to nakoplo všechny a pak jsme, myslím, mají dali rychle z toho góla, se mi zdá. A jsem rád, že jsme to zvládli. 3-0. Byl důležitý hodně ten třetí gól, prostě aby jsme nějak nedostali do zápasu, protože pak by to bylo o gól, my bychom se mohli strachovat do výsledek a jsem rád, že to tak dopadlo. Po tom vítězství jistota minimálně baráže, ale ta baráž ještě nemusí být, protože se jí dá vyhnout, ještě tam je nějaká ta naděje. Je tam malá naděje, ale nepustíme ji určitě. Každá naděje je nějaká aspoň, když malá. Bohemka teďka prohrála doma právě s Příbramí, vy máte Bohemku doma v sobotu. Pokud by se jí podařilo porazit, tak v tom posledním zápase na Slovácku půjde všechno. No, tak prvně se dívat na tu sobotu teďka teda, až pak na Slovácko, ale jak říkám, jestli je i malá šance, tak určitě ji nepustíme, nezdáme se jí.